Ahoj, vítám vás opět na kanál Make Pro u dalšího dílu naší Plusha Slicer Akademie. V dnešním díle si ukážeme práci s textem, jak udělat embossing, ať už do objektu nebo naopak ven. Řekneme si typy na tyto úkony, nebo jak využít SVG s naším logem. Nebudeme se zdržovat a pojďme se na to podívat. Máme otevřený Prusa Slicer. Začneme jednoduchým tvarem, přidáme si kostku, ať nemusíme, ať nemusíme hledat nějaký model, tu kostku si trošku rozšíříme, ať na ní máme větší prostor pro zkoušení a ukážeme si, jak s ním můžeme pracovat. Teď, když si chceme přidat text, který bude na vytištěném objektu viditelný, tak si můžeme přidat pomocí pravého tlačítka, dát si přidat díl a dát si text. Nyní se nám přidal text, my už jsme toto trošku nakousli v díle o malování, ale dnes toho využijeme na tiskárně s jednou tiskovou hlavou a bez multimateriálové jednotky. Vidíme, že si můžeme upravit text, napíšeme si tam třeba Make Pro, chceme tam uh, název naší společnosti a můžeme takhle hýbat s tím, Textem. Jak vidíme, když se dostaneme přes hranici té hrany, tak se nám ten text přehodí krásně na jinou stranu. Případně, když pojedeme, tak se nám hodí takto sem. Takto ten text funguje jako nový objekt. To znamená, že když ho dáme takto, bude nám přečuhovat a dáme slajsovat, tak uvidíme, že se to tam přidalo takhle i do stran, co samozřejmě nechceme. Vrátíme se to zpátky na tuto stranu a řekneme si, co zde máme za další možnosti. Máme zde možnost změnit písmo, můžeme si dát třeba, já nevím, arvo, měnilo se nám písmo. Pro 3D tisk doporučuji nějaké jednodušší písma, ne tyto složité, takže si dáme třeba Arial Black, který je jednodušší a ukážeme si další možnosti nastavení. Zde si můžeme nastavit výšku fontu, buď klikáním samozřejmě, anebo přepsáním. Dále zde máme hloubku, ta bude důležitá, protože ta nám určuje, jak hluboký ten daný text bude. My si dáme nyní 0,4 a já vám myslím, proč. Když ať už tisknete ven z povrchu ten text, anebo dovnitř, tak je vždycky ideální být maximálně na hranici 0,4, maximálně 0,6 mm. Pokud to tiskneme takhle na té straně. Samozřejmě pokud bychom ten text dávali z vrchu, kde nám ta tiskárna bude tisknout nahoru, tak můžeme zvolit klidně i 1 mm, protože nám nebude ten text se tisknout do vzduchu. Ale ve chvíli, kdy se ho dáme tady z boku, dáme si slajsovat, tak uvidíme, že ten text tady se tiskne ve vzduchu a nebude vypadat dobře. Proto doporučuji, máme to vyzkoušené, zvolit tak maximálně těch 0, 4 mm. Pokud si takhle náhodou vyskočíte ven z toho textu, tak uvidíte, že se blbě vybírá. Jo, nejde vlastně takhle vybrat. Je nutné si kliknout tady v tom e, okně na ten daný text. Pak buď klikneme pravým přímo na ten text a dáme upravit text, případně že nás mazat. Anebo si klikneme upravím zde a dáme si upravit text. A vrátíme se zpátky do toho dialogového okna embosování. Pak zde máme pokročilé možnosti, k těm se vrátíme za chvíli. Pak zde máme styl. My si můžeme pod s tím daným stylem ukládat svoje vlastní přednastavení. Tady máme odstranění stylu, přidání jako nový styl, uložit styl normální, co se nám tu uloží v tomto, anebo případně přejmenovat. To teď nebudeme dělat, ale můžeme si tady udělat nějaké přednastavení, když budeme často embosovat nějaký text, aby jsme to nemuseli po každé znovu vyrábět a můžeme pak si ten daný styl načíst. No a nakonec zde máme možnost přidat výřez a modifikátor. Přidat znamená, že to uh, bude ten text vlastně z toho objektu, vylézat ven. Když bychom si dali výřez, tak tady těch 0,4 mm se bude brát do mínusu. Takže teď, když se dáme slajsovat, tak uvidíme, že se nám to do toho krásně vyřízlo. Já většinou využívám této možnosti spíš nežli toho ven z objektu. A poslední možnost je modifikátor to se nám vlastně z toho textu vytvoří klasický modifikátor, tak jak jsme si říkali v předchozích dílech, kde můžeme pro to dané místo, kde máme ten text, udělat třeba, řeknu, fuziskin nebo více e, perimetru a tak podobně. Jo, takže tím jsme z toho udělali klasický modifikátor. My si dáme zase zpátky přidat a řekneme si, co nám skrývá možnosti pokročilé. Máme tady možnost použít povrch. Jak si pamatujete předtím, když jsem to písmo dal na kraj, takhle sem, tak ve chvíli, kdybych si v pokročilém dal použít povrch, tak vidíme, že se nám to písmo ořízne z hranou té dané strany. Teď, když se dám slajsovat, tak to krásně bude korelovat s tou danou stranou. Když se vrátíme zpátky, očkrtneme si povrch a dáme si nyní na znak, tak tato funkce nám udělá to, že to písmo se bude rozdělovat po znacích a bude krásně pokračovat za hranu. Vidíte to? To písmo nám teď krásně je přes hrany. Takže teď, když dáme sliceovat, tak vidíme, že to písmo je i za ty rohy a tady máme zase problém, že nám vyčnívá ven. To bychom si vyřešili tím, že bychom dali použít povrch. Takže můžeme využít obou funkcí, že budeme mít písmo za roh a ty hrany těch jednotlivých písmen, které nám přečuhují, tak se nám oříznou. Si očkrtneme, vrátíme se zpátky a máme zde poslední možnosti. Ty nám upravují víceméně ten fond, takže mezera mezi písmeny nám rozšiřuje, zúžuje fond, tučnost nám dělá fond tučnější a méně tučný míra skosení znamená, kolik se nám písmo skosí z povrchu, by nám to písmo dávalo ven, což znamená, že by se nám to dalo mimo povrch. Teď, když jsme to vytiskli, tak by se to tisklo do vzduchu. No a otočení je otočení daného písma. Takže to jsou možnosti, které nám skrývá ta možnost pokročilé. Máme zde poslední věc a to je natočit text směrem kolmo ke kameře. Takže tak, jak máme kameru, tak se nám ten text natočí. Tuhle tu funkci jsme asi nikdy nepoužili, nepřijde nám úplně vhodná. My si teď ten daný text smažeme, dáme si tam text nový. Vrátíme si zpátky naše Make Pro. A ještě si ukážeme tu variantu modifikátoru. Tady se podíváte, dám si modifikátor, tak bych mohl například Dáme si tam zase nějaký šikovný fond, třeba molot. Tady chci ještě ukázat, že ve chvíli, kdy vybíráme fonty, tak průša slicer krásně vybírá z fontů, které máme nainstalované v počítači. Takže tohle je třeba molot, který není základní, a my ho můžeme krásně použít, protože je v počítači předinstalovaný. No a ve chvíli, kdy si dáme modifikátor, tak bychom teoreticky teď mohli trošku si to zvětšíme. A mohli bychom si udělat to, že v místě, kde je ten text, tak si můžeme dát vrstvy a perimetry a můžeme si dát 0 perimetru. No co nám to teď udělá, když dáme slajsovat, tak v tom místě, kde máme ten text, tak se nám objeví ten vnitřní infil. Taková zajímavá vychytávka, kterou můžeme vymýšlet takovéto věci. Takže v tuto chvíli, vlastně v tom místě, kde je to písmo, tak nemáme perimetry, ale máme vidět ten vnitřní infil. To je taková jenom zajímavost na konec k tomu textu. No a než se pustíme do posledního, do SVG možností, tak si ještě ukážeme, že když si sem vložíme třeba válec, uděláme si ho trošku větší, vložíme si na něj text, a nyní vidíme, že ten text není podél toho povrchu. No a toho právě docílíme tak, že si ho třeba zmenšíme na 5 mm a tady si zaškrtneme právě kolonku na povrch a teď nám to bude krásně kopírovat ten povrch. Pokud bychom si nyní zvolili u toho textu třeba jenom těch 0,4, tak uvidíme, že když si dáme sliceovat, tak se nám ten embosovaný text takhle krásně Obepnul kolem toho válce. Bude to fungovat i u nějakých složitějších objektů. Když bychom si dali třeba například benší, Vložili si benší, tak si na ní můžeme dát krásně svoje jméno. Třeba například já ji trošku zvětším, ať pracujeme s větší lodičkou, dáme si přidat text. A zde vidíme, že když si dáme třeba naše jméno, společnosti, dáme si použít povrch, tak se to krásně na té lodičce takhle vyembosuje podél toho povrchu. No a tady ještě je potřeba uzdůraznit, že na ten povrch to funguje z maximálně 90 stupni. Potom, když bychom chtěli za těch 90 stupňů, tak už musíme dát to na ten znak, jak jsme si ukazovali na začátku. No a poslední věcí, kterou jsme si slíbili, je práce s SVG. Měli jsme v komentářích dotaz i na tuto e, funkcionalitu, tak si to ukážeme. Přidáme si zase nějaký tvar, dáme si zase kostku, zvětšíme si ji. A nyní, když si klikneme na přidat díl, dáme si SVG, ložíme si tam naše logo. Po vložení SVG máme trošku jiné možnosti než u toho textu, protože s tím pracujeme jako s dílem. To znamená, že zde máme možnost změnit hloubku. To je vlastně ta hloubka toho embosování. Dáme si třeba 0,4, jak jsme si říkali předtím. Vidíme. A nyní tady máme rozměry, takže si můžeme takhle zmenšovat proporcionálně. Můžeme si případně SVG znovu načíst, kdybychom ho nějakým způsobem chtěli vrátit do původního stavu, tak se ho můžeme znovu načíst. A máme zde samozřejmě možnost jako předtím z povrchu, máme zde možnost otočení a případně použít povrch. To zase funguje tak, jak předtím, že když pojedeme sem, tak se nám to krásně ořízne podle toho, co nám na té dané straně zůstává a co přečnívá. Tady už to je SVG soubor, takže to nefunguje jako text, že by to umělo po těch písmenech pokračovat za rohem, to musíme udělat v rámci toho textu. No a samozřejmě, pokud bychom chtěli to SVG vyembosovat do hloubky, dáme si výřez a když si dáme slice, tak uvidíme, že zase je vytvořený výřez. U toho SVG je ještě důležité poznamenat, že je možné si ho upravovat i tady. Když máme vybraný ten datový zdroj, tak ho můžeme zvětšovat a zmenšovat tady. Takže si můžeme přesně nastavit, jestli chceme třeba například, aby byl 30 mm a tak dále. Jo, takže to si můžeme potom ladit v tomto místě. Pokud bychom chtěli to dané SVG zase upravit, musíme si ho označit, kliknout si pravým buď zde, anebo zde a dát upravit SVG. Tím se dostaneme zpátky do toho dialogového okna. Samozřejmě zde bychom mohli dát změnit cestu k souboru, protože Slice se Slicer pracuje s tím daným souborem na našem počítači. Můžeme změnit soubor, když už máme někde to SVG umístěné, ten soubor třeba předěláme, uložíme pod jiným názvem, můžeme ho změnit. Dále zde máme možnost zapéct, tím jsme si zrušili tu možnost upravit to SVG, bude to jako objekt a už se s tím nebude dá pracovat tak jako s SVG. Případně to upravené SVG, zvětšené, zmenšené, můžeme uložit jako nový soubor na počítač. Máme zde ještě možnost zrcadlení, ale to už jsem ani nezmiňoval, protože si myslím, že to je všem jasné. U toho svg můžeme také jako poslední možnost zvolit modifikátor. To by nám zase upravovalo pouze parametry. Takže si můžeme dát třeba modifikátor, můžeme si kliknout, dát si vrstvy a perimetry, dát si zase třeba nula perimetru a když si dáme slajsovat, tak nám to zase vyrobí to, co předtím ten text. To je všechno v dnešním díle. Ukázali jsme si, jak e, pracovat s texty v průše sliceru, jak využít SVG, když si budeme chtít do modelu vyembosovat třeba naše vlastní logo. Já doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud máte e, nějaké dotazy, e, což jsme zapomněli zmínit, anebo byste chtěli něco dovysvětlit, tak nám napište do komentářů, rádi vám odpovíme. Případně, jestli vás ve sliceru něco zajímá, tak se určitě zeptejte a my o tom připravíme jeden z dalších dílů, kde se můžeme na danou problematiku zaměřit, anebo nezapomeneme při natáčení dalšího dílu to zmínit. Já vám moc děkuji za pozornost, odebírejte náš kanál, ať nepřijdete o další díly a mějte hezký den.